Dobrý den, vítejte u 3. říjnového magazínu Českokrumlovské televize. Je tady přehled zpráv s Josefem Peclem a já pevně věřím, že nabídka nových pořadů vás přesvědčí, abyste zůstali s námi. Již po 14. se jel v Krumlově vodácký maraton, který je největší akcí tohoto druhu u nás. A navzdory nepříznivému počasí bylo jako každý rok na řece plno. V pořadu Co nového v nemocnici, aneb vážně i nevážně o špitálu, jsme navštívili anesteticko-resuscitační oddělení. O volbách a nejen o nich jsme si povídali se starostou města Daliborem Cardou. A velkou reportáží vás pozveme do klášteru, kde začala krásná výstava Císařův pekař, Pekařův císař. Nebude chybět Svět podle Matěje, kde vám představíme smyčcový orchestr Český Krumlov, který připravuje mimořádný koncert. Povídánku o Alim Bombovi vám přečte autor těchto pohádek Petr Jánský a v putování po okolí se náš kameraman Pavel vypravil na vinobraní do Malond. Podzim se tvrdě ujal vlády a venku je nečas, že by psa nevyhnal. Tak zůstaňte v teple, udělejte si pohodu a zůstaňte s námi. A nepřepínejte, jsme přece vaše domácí televize. Českokrumlovský vodácký maraton je v podstatě za námi, poslední závodníci dojíždí do cíle. Jak se cítíš, Lukáši, jak to letos všechno dopadlo? Závod dopadl perfektně, závodníci jsou spokojení. Myslím si, že po odezvě tady, když jsem se bavil s vítězí i s ostatními závodníky, co dojeli, tak celková spokojenost za nás, za pořadatele, taky spokojenost. My jsme moc rádi, že sem ti závodníci jezdí. Letos startovalo, když bych řekl konkrétní čísla, 21 států, 1100 závodníků, což je nějakých 530 lodí na startu. Takže šrumec a jsme moc rádi, že se nám to povedlo. Já jsem se tady díval po okolí na těch parkovištích a všude tady je neuvěřitelná spousta lidí s loděmi, s přívěsy a tak dále. Asi to není úplně legrace to všechno organizovat. Je to šrumec, je to, jak říkáte, hodně vytížený víkend a my se snažíme, aby opravdu ty lidi sem jezdili, aby prostě měli cíl sem přijet, aby závodili a letos nás trošičku pozlobilo počasí, ale já, jak jsem už několikrát zmínil, snažíme se v podstatě i to špatné počasí si myslím, že má něco pozitivního. Ty lidi, ty sportovci se na to musí připravit, mít správné oblečení, mít správný pitný režim dodržet a naším cílem je de facto ty lidi na to připravovat, aby opravdu tady ti sportovci předvedli svoje maximum a v cíli se mohli poplácat po zádech a potom večer zhodnotit tu situaci, ten svůj sportovní maximální výkon, že se jim to pochválit se třeba, že se jim to povedlo, nebo dát si další sportovní cíle do příště. Já jsem si všiml, že ve vašem případě nehraje špatné počasí v podstatě roli, jezdí pořád. Titíž lidé, neodradí je to, že prší, že je voda studená? Neodradí, vůbec to nevadí. Myslím si, že vodáci jsou relativně drsní, že vydrží něco, že jestli je sluníčko, mráz, pokud o něco jde, tak prostě se do toho položí a tohle je velký závod, má to jméno a ty lidi, pokud přijedou a mají chuť teda se předvíst a ukázat to, ten svůj sportovní kontakt, jestli je 5 stupňů nebo 15, prostě jsem na startu a udělám pro to maximum. Před 2 lety jsme si vyprávěli, měl jsi takový zajímavý příběh, že běžec, který běžel po silnici, stíhal lodě. Letos se něco podobného odehrálo? Máš nějaký takový příběh? Pamatuju si to, to byla krásná sázka, dopadla ve prospěch běžce. Letos se stalo něco podobného, ale ne oficiálně. Zjistil jsem to až během závodu, že v podstatě vítěz kajakařské kategorie, byl to Španěl, tak jeho žena vlastně absolvovala tu samou trať běžecky, ale nevím, jak dopadly jejich souboj, kdo tady byl vlastně první, ale vzhledem tomu, jak jel ten španělský kajakář, tak pravděpodobně vyhrál on. Lukáši, poslední otázka na závěr. Bude příští rok vodácký maraton? To je otázník. Vždycky říkáme, že nebude. Tak nechte se překvapit. Uvidíte. We'll be right back.
32,66% voličů se zúčastnilo na Českokrumlovsku voleb do zastupitelstva kraje a prvního kola voleb do Senátu. Z našeho okresu zasednou v krajské radě 3 lidé. Starosta Věcný Antonín Krák, starosta Loučovic Jan Kubík a českokrumlovský podnikatel Petr Eliáš. Volby provázelo na Českokrumlovsku i několik zvláštností a novinek. Obec Spolná na Šumavě, která vznikla na začátku letošního roku po zmenšení vojenského prostoru Boletice, absolvovala letos již druhé volby. V úvodu roku si místní občané zvolili historicky první zastupitelstvo a nyní poprvé volili ve své obci a ve své volební místnosti do kraje a do senátu. Pod správu vojenského újezdu už nepatří ani lidé žijící přímo v Boleticích. Ti nyní spadají pod obec Kájov a letos tam přišli poprvé k volbám. Kájov měl ještě jednu volební zvláštnost, volilo se totiž přímo ve víru tradiční pouti. Na Českokrumlovsku byl vznesen také jeden protest proti volebním lístkům. Lékař a publicista Jan Příbaň z Českého Krumlova oznámil na policii možné porušení volebního řádu. Ohradil se proti volebnímu lístku pravého bloku, který podle jeho názoru neobsahoval korektní název strany, ale neseriózní obsáhlou propagaci. Voleb jsme se zúčastnili s naší reportážní kamerou. Pravidelně k volbám? Ano, já, prosím, ano. A proč? Protože musíme volit. A proč musíte volit? Musíme volit, no. Protože nás to baví. Jo. To taky, ale je potřeba, aby taky trošku se ten režim změnil. A ne, co teď je furt, volím dokola. Chodíte pravidelně volit? Chodím. A proč? No, protože chci vidět, kdo tam je. A myslíte si, že když se chodí k volbám, že to něco změní? Já myslím, že ne. A chodíte přesto? Chodím přesto. Věříte? No tak trošku. Pane starosto, chodíte k volbám pravidelně? Pravidelně. Má to nějaký smysl vůbec v dnešní době? Já myslím, že pořád má. Když nás bude chodit málo, bude to špatně. V pořadu Co nového v nemocnici, aneb vážně i nevážně o špitálu, vás necháme nakouknout za oponu velmi specifického oddělení, které se skrývá pod písmeny ARO. Co znamenají i co obnáší práce zde, nám řekl náš host před kamerou doktor Filip Šísl. Pokračujeme v našem povídání o nemocnici v Českém Krumlově, vážně i nevážně o špitálu. Vedle mě sedí pan doktor Filip Šísl, dobrý den. Dobrý den. Pan doktor je vedoucím lékařem na oddělení ARO. Tahle tři písmena pro většinu nás laiků znamenají něco velmi vážného. Když mě někdo řekne, mám příbuzného kamaráda, je nemocný, je na ARO, znamená to, že tak říkajíc lidově končí sranda, protože už to znamená, že ta péče je velmi intenzivní, velmi zásadní. Co to vlastně je pro laika? Co to znamená? Ten náš obor lze rozdělit v podstatě asi tak do dvou částí velmi zhruba. My jednak zajišťujeme poskytování anesteziologické péče pro všechny operační obory nemocnice.
ta jedna velká část naší práce. Pro představu, takto malá okresní nemocnice vyžaduje naší péči zhruba 2,5 tisíckrát za rok. Poskytneme anestezii na sále pacientům tam, kde je třeba. Napříč obory tady v Českém Krumlově ty dvě základní operační oddělení, gynekologie a porodnictví a chirurgie. Tam je takové to, lidově se dá říct slovy klasika, zavřete oči, přicházím. Ano, přesně, to je ono a my jsme ti v pozadí, a co je v podstatě není vidět. A tak to prostě je od jak živa. My jsme tam od toho, aby to ten pacient prostě přežil, když to přeženu trošku. Aby ho to nebolelo a zaspal. Aby ho to nebolelo a v ničem nevěděl, přesně tak. A to je jedna část velká. A ta druhá část je poskytování intenzivní péče pacientům, k jejichž základní vitální funkce buď selhávají a potřebují podpořit, anebo už selhali a potřebují zcela nahradit. Takže to je taková opravdu asi nejintenzivnější část medicíny. Jsme schopni poskytnout náhradu plicních funkcí, umělou plicní ventilací, nahradit ledvinné funkce dialýzou a samozřejmě farmakologicky podpořit zejména krevní oběh. Takže to jsou skutečně ty nejtěžší potom stavy, které si lze představit. U vás v podstatě zjednodušeně řečeno jste oddělení, kam se ten pacient zpravidla nedostane po svých. Je vám přivezen a dost často není při vědomí. V současné době je tomu tak, že malé okresní ARO tohoto typu se stará zejména o pacienty, kteří jejich zdravotní stav se v průběhu hospitalizace, tak jak byl přijat například na interní nebo chirurgické oddělení, horší, až prostě dospěje k selhávání vitálních funkcí. Ta koncepce je teď v současné době postavena tak, že velká traumata, těžké úrazy hlavy se prostě primárně nedostanou na nemocnici okresního typu, ale do cílové nemocnice, v tomto případě do Českých Budějovic. Čili ty autonehody. Takže těch pacientů z terénu přijímáme skutečně minimálně, to je nutno říct. A z terénu nejčastěji stavy po resuscitaci v přednemocniční péči, intoxikace, poruchy vědomí, ne zcela jasné příčiny a tak dále. Ale těch pacientů není až tak moc, jako například v sousedních Českých Budějovicích. To se nedá srovnat současně. Jenom pro představu, kolik lidí ročně zhruba se na vašem oddělení, tak říkajíc, otočí? Je to samozřejmě velmi, velmi nestálé číslo, ale v letošním roce se asi přiblížíme počtu 180 pacientů za rok, jestli ten zbytek toho roku poběží v tom režimu jako doposud. A jenom pro představu, jak velké je to ARO, jak to probíhá? To lůžkové oddělení má 5 plně vybavených, čili ventilovaných lůžek. Na každém z nich jsme schopni poskytnout prostě tu kritickou péči v plném rozsahu. A zpravidla to teda není úplně plné? Zpravidla míváme, myslím, že letos máme tu obsazenost vysokou, hned i vysvětlím proč, ale zpravidla míváme 3 až 4 obsazená lůžka po většinu roku. Snažíme se to jedno lůžko držet prostě vždy připravené k tomu, aby se postaralo o pacienta, který mu právě selhala vitální funkce. Žijeme ve velmi hektické době, téměř denně vidíme záběry z velkých nehod, z teroristických útoků, všeho, co vlastně dokáže s tou společností otřást a vám teda strašně přidat práci. Jak pro nás, pro laiky, jak se řeší taková situace, když najednou vám přijede ne 5, ale 20
velmi těžce zraněných lidí, kterým potřebujete poskytnout tu péči, je nějakým způsobem náhradní řešení? Není tolik let zase zpátky, kdy byla ta velmi těžká nehoda u Nažidel, kam jste asi taky vyjížděli, taky jste odtam vozili lidi. Jak se to řeší? Já jsem naštěstí osobně v tu dobu pracoval jinde, v jiném regionu, takže jsem osobně Nažidla nezažil. A v podstatě jsou to extrémní situace, na které se v civilním životě ani profesním připravit nedá. Já si myslím, že kdo tvrdí něco jiného, tak možná trošku, že sám sobě do kapsy, prostě na to se připravit nedá. Jsou a prostě zavedené teoretické postupy, jak v takovém případě postupovat, jak třídit ty většinou zraněné. A nemá cenu teď asi zabíhat do podrobností. To třídění začíná už v terénu v přednemocniční péči a tu největší a nejdůležitější úlohu v tom by měla sehrát záchranná služba, což je úloha, kterou ji nezávidím. A pak tím, že my nejsme cílovou nemocnicí pro politraumatizované pacienty, tak samozřejmě sem bychom měli být připraveni přijmout ta lehčí poranění. Ale poranění, která vyžadují okamžitou prostě pomoc, hlavně operační, ta by měla být směřována prostě do těch velkých nemocnic. I letecky okamžitě z místa události, protože samozřejmě ta kapacita těch cílových nemocnic není omezená. Když přesto by, nedej bože, nastala nějaká výjimečná situace a ty nemocnice by se musely podělit, jak se to třeba řeší, mluvíte o 5 lůžcích, ale vy jste asi schopni o nějakým velmi rychlým způsobem třeba pomoci i nějakém improvizovaném áru více pacientů? My jsme vždycky limitováni množstvím toho technického zajištění. A v současné době máme k dispozici prostě 5 funkčních, plně vybavených ventilačních přístrojů. 6. máme záložní, tak to je dohromady 6. A pak už by to bylo velmi, velmi komplikované. Nějak provizorně to asi nastavovat nejde. V podstatě by to připomínalo polní podmínky, protože to je prostě to je limit, který nelze nějak obejít. Vy jste zmiňoval, že v těch závažných případech se používá letecká záchranná služba. Zajímal by mě váš názor, teď se velmi řeší ta přestřelka, má armáda zajišťovat letecký záchrannou službu, nebo to, co fungovalo doposud, bylo dobře? No, já si myslím, že ten systém té letecké záchranné služby fungoval určitě jako služba dobře. Nejsem samozřejmě odborník na leteckou záchrannou službu, já jsem sice 10 let tady jezdil po zemní záchrannou službu, ale vím, že problémem záchranné služby vzduchu je vycvičit adekvátně piloty. A ten výcvik adekvátní, ty na interní hodiny, prostě je schopná v současné době asi zajistit jenom armáda. A to je asi ten největší problém. O který jde, i když ve skutečnosti ono vždycky jde jenom o peníze. Takže já do toho prostě až tak nevidím, ale určitě zkušenost toho pilota je prostě strašně důležitá pro to, aby to mohlo fungovat. A vím, že armádní pilot by mohl lítat i v noci, protože k tomu je vycvičen. Nevím, jak to je potom s technickými parametry toho stroje k těm nočním letům, ale tam, kde to zajišťovala armáda, mohl lítat i v noci, to je výhoda. A zase to prostě dává větší možnosti té letecké záchrance. Ale o co teď vlastně jde? Myslím, že je to spíš politická hra, než cokoliv jiného. Mm-hmm. Prozraďte mi, jak se člověk rozhoduje, když studuje lékařskou fakultu a řekne si, co chce dělat. Vy jste věděl, že chcete dělat tuto konkrétní odbornost? Já jsem to nevěděl, nevěděl jsem to určitě od začátku, co jsem nastoupil na lékařskou fakultu. Já jsem se k tomu rozhodl někdy, tak na konci 5. ročníku jsem si dovolil uvažovat o tom, že bych šel dělat takový celkem
intenzivní a na stres, teda bohatý obor. To, jestli to bylo dobře nebo ne, to ať posoudí prostě jiní, ale zatím můžu konstatovat, že už nic jiného neumím, takže u toho asi zůstanu, ale on je to obor jako každý jiný, když člověk za ty roky projde nějakým tréninkem, tak prostě se na ten stres tak nějak zvykne. Mně to nedá, já si dovolím vám položit trošku osobní otázku. Přes všechny zkušenosti dokážete se dostat do profesního nadhledu v okamžiku, když na tom lůžku leží někdo, koho znáte, ať už blízkého kamaráda, rodinného příslušníka, co to udělá s profesionálem? Já vám asi odpovím trošku oklikou, protože tuhle situaci jsem tak vlastně úplně na těch lůžkách nezažil naštěstí, ale my se snažíme obecně dodržovat pravidlo, že nejdeme anestezovat příbuznýho. Prostě radši poprosíme kolegu, protože je to přesně ono, spolehnout se na to, že člověk si udrží ten odstup a nadhled a nebude postupovat nějak jinak než tisíckrát předtím, je těžký. Takže já naopak považuji za profesionální poprosit kolegu, kterýmu věřím. Myslíte si, že byste zapátral na závěr našeho povídání? Zcela určitě se i při tomto velmi vážném oboru dějí věci, které se dají povyprávět jako úsměvné. Vzpomenete si na nějakou situaci, kdy jste se fakt od srdce zachechtal? No, tak teď, aby to nevypadalo, že jsme jenom vážní bubáci, ale nespomenu, teď jste mi dostal, musím se přiznat, že nevzpomenu. No, tak někdy je úsměvné to, co nám pacienti na sebe všechno prozradí po té anestézii, ale to sem prostě nepatří. To nemůžeme. A je to tak, že skutečně je to trošku jakoby stav, jako kdyby byli malinko? Jo, někdy opravdu tak, jak se postupně ten mozek probouzí po té anestézii, tak je tak to chování takové odbržděné a oni se tak jako roztrmile rozpovídají o lečems. Zmiňovali jsme, že zde máte 5 plně vybavených pozic, lůžek pro pacienty. To samozřejmě asi všechno je na úrovni těch úplně špičkových přístrojů. Máte něco nového tady na oddělení? Máte nějaké inovace? Určitě v současné době pracujeme na tom a pokročili jsme v tom, abychom obnovili tu techniku. Prostě ten hardware, bez kterého to nelze dělat, tu práci. Takže v současné době snad postupně, tak jak přicházejí peníze z různých zdrojů, obnovujeme právě ventilační přístroje, což pro představu veřejnosti jeden ten ventilátor prostě výjde na 700 tisíc až 1 milion korun. K tomu je potřeba teď po 15 letech vyměnit všechny monitory, tak aby to zase odpovídalo tomu současnému prostě trendu, což jsou zase nepředstavitelné peníze pro těch 5 lůžek najednou. Takže tady se zatím daří přesvědčit vedení nemocnice o tom, že je to potřeba. Že prostě jsou na vás hodní? Jsou na nás v současné době hodní, určitě. Protože je to těžký ty peníze schánět, je těžký je prostě generovat k tomu, aby se najednou vydaly takovéhle peníze. Takže teď se daří prostě to vyměnit, což určitě jsme rádi, protože vždycky s tím novým, tak jako se s novým autem líp jezdí, tak s tím novým přístrojem je taková jako větší radost pracovat, je na něj trošku větší spoleh a on toho vždycky o něco víc umí, takže to je určitě dobře. To je jedna část, ta technika, a ta druhá část, podařilo se tady určitě vyměnit a doplnit personál, jak teda na té lékařské straně, kde hlavně v minulém roce nás ta bota tlačila hodně, tak teď se snad stabilizuje i ta situace sesterská, i když tam je to opravdu těžké, protože požadavky na vzdělání našich sester jsou možná až zbytečně vysoké.
tak aby to odpovídalo všem akreditacím a požadavkům pojišťovny. Ale snad se prostě blízká na lepší časy. Pan doktore, já vám popřeju paradoxně, abyste měl co nejméně práce, aby ta lůžka byla obsazena opravdu co nejmenším počtem pacientů a hlavně, aby všichni ti pacienti s chutí a v pohodě z těch lůžek mohli vstát a poděkovat vám za vaši velmi dobrou a krásnou lidskou práci. Děkuji za rozhovor a nashledanou. Hudební kavárna s kapelou John Beer American Bluegrass se koná v pátek 21.10. od 21 hodin v kavárně Jakub ve Velešině. Vstupné je zdarma. V úterý 25. října od 18 hodin v sále kina ve Velešině můžete navštívit cestopisnou projekci Kateřiny Karáskové, kde ženy vládnou. Vítejte ve společnostech, kde mají navrch ženy. Poznáte mexické indiánky, které své muže překonávají nejen inteligencí, ale i objemem. V Indonésii prozkoumáte jediný muslimský matriarchát. Vysoko v čínských Himalájích navštívíte nejromantičtější etnikum na světě. A nakonec se na severovýchodě Indie seznámíte s nenápadným kmenem, jehož muži zoufale bojují za rovnoprávnost. Vstupné na akci je 80 korun. I na listopad si pro vás Kulturní a informační centrum Velešin připravilo pestrý program. Pro děti i dospělé je připravena bublináda klauna Bublína a bublinková školička. Uvidíte plno bublinových triků a některé se budete moci i naučit. Například bublinu v bublině, bublinovou krychli, bublinový tenis a sopku, kouřové bubliny, bublinové hady a vodopády a nakonec uzavřeme několik zájemců dovnitř obří bubliny. Dostanete k dispozici naši skvělou bublinovou směs a pomocí různých bublinových hůlek a oček si vyzkoušíte tvoření malých i velkých bublin. To vše v neděli 13. listopadu od 16 hodin v sále kina ve Velešině. Vstupné děti i dospělí 50 korun. V neděli 27. listopadu na historickém náměstí ve Velešině pod radnicí bude zahájen adventní charitativní trh a rozsvítí se vánoční strom. Tak si přijďte užít advent. Velšín už si poradil s nočním klidem. Zdejší radnice byla počátkem léta jednou z prvních v okrese, která reagovala na informaci ministerstva vnitra, že bude obcím odebrána možnost udělovat výjimky pro hlučné akce po tzv. Policejní hodině. V souvislosti s informací, že tyto výjimky budou muset být předem součástí obecně závazné vyhlášky, vyzvala radnice pořadatele, aby nahlásili své záměry na příští rok. Aktuálně město zveřejnilo na svém webu návrh znění chystané vyhlášky, která by měla být v budoucnu předána ke schválení městskému zastupitelstvu. Doba nočního klidu se podle ní nebude vymezovat o silvestrovské noci, 30. dubna při oblíbeném pálení čarodějnic a během prvního víkendu v září při Velešínské pouti. Lidé nepřijdou ani o noční kouzlo akcí, jakými jsou Noc kostelů, Slavnosti pomalší, Houpačka, Velešínské kulturní léto na koupališti a Holkovské kulturní léto na koně z Přešce. Festival studentské kinematografie z celého světa se koná již po 16. v Písku. Pořádající filmová akademie Miroslava Ondříčka v Písku již tradičně zve všechny milovníky kinematografie na festival filmů, které jinde neuvidíte. Přijďte si užít atmosféru festivalu plného filmů, koncertů, dílen a výstav i večírků. Akce začíná ve čtvrtek 20. října dnem otevřených dveří filmové školy a projekcí filmu studentů. Pokračuje v pátek, kdy bude festival slavnostně zahájen a potrvá až do neděle 23. října. Od listopadu mohou začínající podnikatelé v Jihočeském kraji využít startupový program Idea Start. V roce 2015 vzniklo v České republice téměř 27 000 nových firem. V Jihočeském kraji bylo založeno 825 firem, což jsou ale pouhá 3% z celorepublikového počtu. Pomocnou ruku začínajícím podnikatelům nově nabídne Jihočeská agentura pro podporu inovačního podnikání, která ve spolupráci s Jihočeskou hospodářskou komorou připravila 80-hodinový vzdělávací a tréninkový kurz. Účelem programu Idea Start je posunout projekty začínajících firem z pouhého nápadu blíže k realizaci a jejich následnému rozvoji.
Začínající podnikatelé budou moci načerpat znalosti a diskutovat svůj záměr s řadou odborníků z oblasti přípravy strategie firmy, volby vhodného business modelu až po účinnou prezentaci svých produktů a služeb zákazníkům. Díky podpoře Jihočeského kraje proběhne startupový program již na podzim tohoto roku a pro účastníky bude zcela zdarma. Zahájení programu Idea Start je plánováno na začátek listopadu. Podzimní výlovy rybníků už jsou tady. Přijďte zažít neopakovatelnou atmosféru těchto akcí, sledovat rybáře při práci, sítě plné ryb a další ukázky rybářského řemesla, to je pro každého návštěvníka výlovu zajímavý zážitek. Ačkoliv je rybníkářstvím nejproslulejší Třeboňsko, množství dalších výlovů bude samozřejmě probíhat i v dalších oblastech jižních Čech. V Novohradsku, Podkletí, v Putimi u Písku, Prácheňsku, v okolí Blatné a na Jindřichohradecku. Výlovy začínají v ranních hodinách okolo 7 hodiny. Dům dětí a mládeže slaví 45. výročí. K tomuto jubileu můžete navštívit výstavu, která mapuje historii, současnost i vizi budoucnosti Domu dětí a mládeže v Českém Krumlově. Výstava je otevřena do 23. října, od pondělí do pátku vždy 14 až 18 hodin a v sobotu a neděli od 10 do 18 hodin v synagoze v Českém Krumlově. Součástí výstavy jsou i ukázky tvorby dětí a dospělých. Oslavit s dětmi podzimní prázdniny můžete v Domu dětí a mládeže 26. října. Na programu bude šipkovaná, divadelní představení divadelka Máma a táta a helovinská stezka odvahy. Vynikající vína s gastronomickými a kulturními zážitky již pátým rokem mistrně spojuje Festival vína Český Krumlov, který od 21. října do 26. listopadu opět nabídne obyvatelům a návštěvníkům města přehlídku tuzemských i zahraničních vín, podzimní oslavu svatomartinských vín, gastronomické lahůdky, ale také přátelská setkání se znalci vína. Program festivalu svou účastí ozdobí přední český odborník v oboru vinařství Miloš Michlovský, slovenský enolog a vinař Fedor Malík, uznávaní someliéři Tomáš Brůha a Ivo Dvořák, Klára Kolárová, Jiří Metzner, Michal Šestka či vyhlášený francouzský enolog profesor Christophe Garnier. Festival vína Český Krumlov bude letos zahájen v pátek 21. října v 15 hodin slavnostní výsadbou vinné révy na terasách u zahradního domku ateliéru Egona Šíleho. Organizátoři festivalu tak úspěšně pokračují ve svém předsevzetí vrátit postupně vinnou révu v Českém Krumlově do míst, kde ji v minulosti pěstovali již naši předkové. Dobrý den, milí diváci, jsou tady starosti pana starosty a pan Dalibor Carda. Dobré ráno, dobrý den. Dobrý den. Pane starosto, máme za sebou volby do krajských zastupitelstev a senátní volby. My jsme se spolu potkali při vašem příchodu do volební místnosti nebo před školou na Plešivci. Jak hodnotíte Krumlovany, co se týče volební účasti a kázně voličů? No, v podstatě jsme se umístili na tom docela dobře v celostátním průměru, protože do Krumlova přišlo asi skoro 36% voličů, což je velmi dobrý výsledek vůči ostatním a i vůči celostátnímu průměru. Takže bych chtěl poděkovat všem, kteří přišli k volbám, je to podle mě důležitý akt a myslím si, že chybí mladí. Souhlasím, myslím si, že ten problém, kdy volit nám chodí lidé, kteří jsou buď v důchodovém věku, nebo už prostě jsou starší, do toho počítám i sebe. A řeklo by se, že už to není až tak jakoby pro nás třeba zásadní. Vždycky mě vrtá hlavou, že ti, kteří mají děti nebo jsou ve velmi mladém věku, že je to nezajímá. Jaký je důvod podle vás? To vůbec nedává smysl. Já myslím, že si to zaviníme my sami politici tím, jak vystupujeme vůči občanům, jakým způsobem někdy se k ním chováme a jakým způsobem se chováme sami k sobě. Ona ta televize někdy prostě ukáže ty reakce, které obyčejný člověk nemá rád. A potom, když se stane, že vítěz voleb je třeba trošku odsunut někam z té hlavní pozice, protože se ostatní politici domluvili, tak pak to zanechá úplně negativní pocit toho občana, který volí a říká, tak my jsme
sice projevili svůj názor, ale ono na něm nezáleží, tak potom je to hodně špatný. Máte pocit, že obecně v České republice je dost vysoká gramotnost týkající se právě této problematiky? Já jsem se setkal s názorem, a docela ho teď používám jako odstrašující příklad, že jsem se ptal, jdete volit? A oni říkají, ne, nejdeme. A já jsem říkal, a proč? No, protože nemáme z koho si vybrat. A já jsem říkal, a kdo kandiduje? A oni nevěděli. Takže argumentace nejdu volit, protože si nemám z koho vybrat, ale nevím, kdo tam vlastně je. A to samozřejmě vyznívá zvláštně. A potom to, že lidi třeba vůbec netuší, že tohle je součást té většinové formy, jak se volí. Že jo? Protože samozřejmě sčítají se hlasy, ale sčítají se hlasy do koalic. A není to podraz, samozřejmě, že se to nemusí se mi to líbit. Budu volit pravici, vyhraje levice a nebo vyhraje pravice a domluví se levice mezi sebou a tak to tak prostě je. A já mám pocit, že lidi jakoby nemají dostatek ochoty se třeba v těch věcech vzdělávat a reagují na to, že se jedná o něco nečestného, ale ono to je vlastně, takhle ten systém funguje. A oni to netuší. Nemáte pocit, že třeba důvodem je i to, že už jakoby od škol je tam strašně málo akcentováno to vzdělávání těch lidí, jak vůbec ta politika funguje, jak jsou nastaveny ty principy, aby to nějakým způsobem šlo řešit? Já si myslím, že jako v těch základních školách ty informace jsou poměrně dobrý. Já jsem tady třeba měl návštěvu teďka občanské nauky ze školy Lenecká. Děti byly perfektně připravený a měly nádherné otázky. A v podstatě se chovali daleko kvalifikovaněji, jak kterýkoliv jiný občan, který nedostane ty informace tak, jako oni je dostali ve škole. Ale pak přijde ta vysoká škola nebo střední škola, kde už ty informace tak kvalitní nejsou, si myslím já. Uh-huh. A pak v pracovním procesu vlastně ty informace už úplně mizí. Uh-huh. Takže lidi nejsou ochotní se dívat na zprávy a na televizi, baví se jiným způsobem. V mnoha případech se není co divit. Uh-huh. Myslím si, že právě tam ty informace chybí a proto můj mladší syn se mě zeptal na informace o jednotlivých stranách, kdo by měl být asi tak zvolený a tak dále, orientuje se vlastně podle mého názoru. To tak bývá, to je celkem běžné. No. Celkem běžný a myslím si, že od toho jsme taky rodiče, aby jsme jim pomohli. Ale to nefunguje akorát v rodině Stropnických, kde pan ministr je za jinou politickou stranu a Matěj Stropnický za úplně jedinou politickou stranu a jdou proti sobě. To je pravda, ale já si myslím, že tohle je důležitý, aby ty informace tam byly. No, možná se trošku blízká na lepší časy. My jsme byli před časem na gymnáziu tady v Krumlově, tam měli vlastně takové studentské volby a bylo vidět, že ti mladí lidi se docela výrazným způsobem orientují. Možná je to skutečně jenom ta naše generace, která ještě postižená trošku tím, že se k volbám muselo do roku 89, případně vám přijeli až pod nos s bedinkou a dnes jakási taková deziluze, ale ti mladí snad možná na tom budou lépe a budou chodit volit, že budou vědět aspoň proč to je a jak to funguje. Doufejme, že to procento bude vyšší. Já teda nevěřím, že bude vyšší, určitě to v tom druhém kole toho Senátu. To je obvyklé. Tam to bývá ještě horší, takže to se nedělám iluze. Hmm. Na druhou stranu myslím si, že tam je to tak jaksi úplně jednoduché v tom, že tam by nikdo neměl hledat nic složitého, jsou tam dvě osobnosti, dva lidé, každý reprezentuje určitý politický názor, určitý pohled na svět, tak tam by pro ty lidi třeba mělo mít taky smysl jít dát hlas jednomu z těch kandidátů. Uvidíme. Z jiného soudku Dům dětí a mládeže v Českém Krumlově má kulaté výročí jubilejní. Včera jste otvírali výstavu v synagoze, která se týkala 45 let. Jak hodnotíte Dům dětí a mládeže? Tak já jsem na zahájení říkal, že vlastně jsem si uvědomil, že veškeré moje účinkování v Jihočeském kraji vlastně je spojeno s tím barákem, tak jak se říká, mezi zaměstnanci a mezi lidmi, kteří na Domě děti pracují, protože dřív to býval jiná instituce. Ale ta přezdívka barák, mm-hmm. ta tam zůstala. Prostě dělali jsme na baráku, jdeme na barák, máme kroužek na baráku mm-hmm. a podobně.
Takže vlastně úplně od počátku to moje účinkování v Jihočeském kraji bylo spojeno s domem dětí a s tímhletím, s touhletou institucí. Celé moje účinkování se ta červená nitka tehdejšího domu pionýru a mládeže a teďka domu dětí a mládeže vyne, protože tam bylo spousta zajímavých spolupracovníků, se kterým se setkával. Pan Florián Bohumil, dneska zastupitel, býval ředitelem. Na domu dětí pracoval pan Hlásek, který byl ředitelem základní školy TGMky, pan Vopat, zástupce na nádraží a další a další, paní Leblová, ze kterou jsme zaváděli vlastně účetnictví v domu dětí a já jsem jí pomáhal s kompalem a ze vším s tou prací přechodu na právní subjektivitu. Samozřejmě pořád tam byli přátelé, se kterými jsem pracoval. A bylo to pro mě taková chvilka, kdy jsem zaběhl na barák a tam jsem vždycky našel nějakého člověka s přízněnou duši, se kterým jsem se pobavil o svých problémech a tak dále. No a teď jsem skončil v kroužku kytarovém. Já jsem na to chtěl navázat, že vám to vlastně zůstalo. Skončil v kytarovém kroužku, což je teda pro mě zajímavost, protože ve svém věku jsem v domě dětí a mládeže. Takže se cítím jako mládež. Já jsem si vybavuju si tu situaci, jak jsem se byl podívat na vystoupení dětí, které chodili do kytarového kroužku s Luckou a najednou jsem viděl, jak tam jde ta skupina těch dětí a mezi nimi trčel náš pan starosta a s kytarou šel a hrál s těma dětma nacvičený písničky, takže vám to zůstalo. No, myslím si, že zrovna tahle instituce teda obohacuje dění v Českém Krumlově a jak pro rodiny, tak pro ty děti samozřejmě dělá obrovskou spoustu dobré práce, takže rozhodně je to hezké jubileum. Včera to bylo jubileum docela takové zvláštní, protože pan ředitel mě poprosil o úvodní řeč nějakou, no a paní a Lucka, která nás vede v tom kroužku, tak nás znovu požádala, aby jsme vystoupili, takže ono to bylo. To bylo legrační. V podstatě to bylo legrační. Budeme se těšit, že za 5 let budou mít 50 a asi jim popřejeme spoustu energie a chuti a žáčků nebo dětiček. Uvidíme, jestli budu čestný hosta nebo starosta. Pane starosto, děkuju. To byly starosti pana starosty a pan Dalibor Carda. Mějte se hezky a u dalšího dílu. Naschledanou. Naschledanou. Trochu jako ve vědecko-fantastickém filmu jsem si připadal na poli u Mojného, kde byla předváděna nová technologie pro zemědělství. Traktor, který sám řídí svůj pohyb po poli, a to s přesností na 2 cm. Vše se odehrává s pomocí GPS systému a složité elektroniky, takže je opravdu možné, aby traktor sám jezdil po poli a jeho majitel vše pozoroval z dálky. Legendární český film Císařův pekař, Pekařův císař s Janem Verichem zná určitě každý.
Již několik dnů se můžete zblízka pokochat kostýmy, rekvizitami a dekoracemi, které do klášteru na výstavu se stejnojmenným názvem zapůjčilo filmové studio Barrandov. Navštívili jsme výstavu několik hodin před jejím otevřením, kdy ještě probíhaly poslední úpravy, ale už bylo jasné, že to bude stát za to. Této místnosti vedle toho, že byly ušity pro projekt Císařův pekař a Pekařův císař, což jsou dva filmy, které se vlastně na sklonku letošního, na začátku příštího roku, dalo by se říct lidským pojmem, dožívají 65 let. Tak tyto kostýmy nejenže teda hrály v těchto dvou filmech, hrály posléze ještě v dalším českém filmu Byl jednou jeden král ve většině. Některé z těchto kostýmů se objevily dokonce i v Popelce, ale obyvatelé Českého Krumlova nebo ti, kdo chodí pravidelně na slavnosti nebo kdo chodili třeba před nějakými 10-15 lety, v těch kostýmech možná poznají i kostýmy, které oni sami měli při slavnostech pětileté růže na sobě. Kostýmy, které jsou v této místnosti, jsou většinou kostýmy dvorních dám, nicméně toto je originál kostýmu, který měla na sobě na hostině Seráru. Tady máme potom možnost vidět vlastně galerii Mon Lis, která byla ve filmu. Z filmu část těch obrazů není identická s filmem, protože se všechny nedochovaly, ale velká část těch obrazů je to, co hrálo vlastně, to, co hrálo ve filmu Pekařů císař. Originálem potom zde je tento dalekohled. Umístěné ve vitrínách jsou kostýmy, které jsou vlastně právě tím národním kulturním dědictvím. Zde je kostým seriál a potom kostým, který měl císař hraný Janem Verichem. Stejně tak je to i s kostýmy v druhé vitríně. Podařilo se ke kostýmům dohledat vlastně i obuv. Ta obuv není úplně přesně to, možná ta, která byla u toho daného kostýmu, nicméně je to obuv z filmu a ty boty, které jsou umístěny u císařova kostýmu, tak ty pan Verich opravdu obouval. Zajímavostí podle všeho je i to, že střevíčky, vlastně tyto střevíčky, které byly vyrobeny pro film Císařův pekař a Pekařův císař, tak zřejmě hrály i v Popelce. Jsou vyloženy vlastně fragmentem šatu, které měla Popelka na plese. Tady je vlastně ten nejznámější kostým z celého filmu císař ve své košili. Takže ta císařova košile krajková je zde vystavená. A opět kostýmy, které jsou vlastně kulturním dědictvím, které už jsou kulturními památkami v rámci českého filmu. Na vitríně jsou ukázky účesů, ukázky renesančních účesů i toho, jakým způsobem byly dámy učesány právě ve filmu. A ve vitríně dále jsou potom táci, které jsou autentické právě z tohoto filmu. A další část toho kulturního dědictví, což je pláštík z koty. Vidět, že evidentně nám tudy golem prošel, dokonce nám po něm zůstala i díra ve zdi. Vzhledem k tomu, že celá naše expozice
je věnovaná, nebo interaktivní část té expozice je věnovaná lidskému umu a dovedností. A vlastně celkem se dost prolíná právě i tím, co prochází celým filmem, což jsou řemesla, alchymie a podobně. Tak jsme využili k některým instalacím právě i části té interaktivní expozice, kde vlastně do míst, které, třeba v místnosti, která se normálně nepoužívá, která je vidět jenom za mříží, tak je udělané vězení pekaře Matěje. Naopak místnost, která je tady velmi používaná, což je alchymistická dílna, tak tu teďka nám dokreslují vlastně kostýmy z filmu. A stejným způsobem několik dalších kostýmů můžete najít i v dalších částech interaktivní expozice v místech, která jsou právě k těmto umístění těchto kostýmů vhodná. Smicový orchestr Český Krumlov, to je těleso, které vídáme na scéně už více než 30 let. Za tu dobu doprovázel orchestr řadu významných solistů a absolvoval mnoho koncertů doma i v zahraničí. Překonal ale i různá složitá období a uhájil si své místo na českokrumlovské kulturní scéně. V současnosti spolupracuje s dirigentem Josefem Zaplatílkem a v jeho kádru je široké věkové spektrum muzikantů, které spojuje láska k hudbě a k jejímu aktivnímu provozování. Navštívili jsme je při zkoušce v budově základní umělecké školy a pohovořili s koncertní mistryní orchestru Kateřinou Šímovou. Ta nás v závěru rozhovoru pozvala i na koncert nazvaný Afrika, který orchestr absolvuje spolu s rakouskými hosty v zámecké jízdárně už 29. října. Já tady stojím v budově Českokrumlovské základní umělecké školy s Kateřinou Šímovou, která je koncertní mistryně Českokrumlovského smicového orchestru. Já jsem to řekl opačně, je to smicový orchestr Český Krumlov. Dobrý den. Dobrý den. Já si ten orchestr pamatuju před 20 lety a vím, že od té doby prodělal nějakou takovou katarzi. Dokážete přiblížit, co se v těch uplynulých, dejme tomu 10-15 letech, stalo v orchestru? Orchestr vznikl v roce 1984 jako orchestr Jihočeských papíren. Od té doby prošel určitým vývojem a v dnešní době se jedná o komorní smyčcový orchestr, který čítá přibližně 15 až 20 stálých členů. Jedná se hlavně o amatérské hráče, ale s velkým nadšením, a v řadách našich hráčů jsou také například učitelé hudebních škol. Někdy na koncertech nám vypomáhají také třeba herci Jihočeského divadla nebo Jihočeské filharmonie. Obměnil se ten kádr, že jo, za ty leta přišli tam lidé z Budějovic, třeba jako vy. Jak je to generačně v orchestru dneska? Generačně bych řekla, že jsme rozložení přibližně rovnoměrně. Jsou zde členové, kteří stáli u základů toho původního orchestru a zároveň se částečně orchestr omladil, takže dnes s námi hrají hráči tak od 16-18 let. Já jsem právě měl velikou radost, když jsem tam viděl některé původní hráče ještě a fandím tomu velice. Pracujete tady v Českém Krumlově, tady máte zkoušky a kde koncertujete? Tak přesně jak jste řekl, zkoušíme tady v Českém Krumlově, kde máme zázemí, a koncertujeme nejenom v Českém Krumlově a blízkém okolí, ale řekněme po celých jižních Čechách. Například mohu zmínit třeba koncerty na Hosíně, na Hluboké a podobně. A taky určitě musím zmínit právě i přeshraniční spolupráci s Rakouskem. Jsou pánové poslušní, když jste jako křehká osoba a žena koncertní mistryně? Určitě, pánové jsou velmi galantní, takže si nemůžu stěžovat. Já bych rád
Myslím, že i vy byste ráda pozvala vaše diváky na velkou akci, která vás zanedlouho čeká. Bude to v Zámecké jízdárně v Českém Krumlově. Co to bude? Bude to koncert, který pořádáme právě ve spolupráci s rakouskými kolegy, s Nordwald Kammer Orchestr z Rodbachu, a my s nimi vlastně už další dobu spolupracujeme již několik let. Koncert tady v Českém Krumlově se uskuteční 29. října, bude to od 7:30 právě v jízdárně Krumlovského zámku. Ten koncert má takový zvláštní název Afrika a to bych docela potřeboval objasnit. Ten koncert bude netradiční a myslím si, že posluchačsky velmi zajímavý. Zazní zde totiž řada filmových melodií, jako třeba úryvky z Lvího krále nebo také melodie z Verdiho opery Aida. To téma je opravdu Afrika, jsou to různé melodie, které jsou nějakým způsobem s Afrikou spojeny. A myslím si, že pro posluchače program bude opravdu pestrý a zajímavý, takže bych je tímto ráda pozvala. Nakolik je orchestr otevřen novým členům? Určitě nové členy velmi rádi uvítáme, především tedy z houslí, viol a nebo i violončel. A kde vás najdou? Najdou nás tady v Českém Krumlově a ideálně asi pokud se podívají na naše webové stránky, to je www.orchestr.cz jako Český Krumlov .cz. Děkuji za vaše vyprávění. Jsem toho názoru, že tradice se mají dodržovat a pokud jeden orchestr existuje 30 let, měla by jeho historie nadále pokračovat a my k tomu držíme palce. Pohoda pro vás i vaše děti ve stáji Pohoda. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Každý všední den a v sobotu dopoledne vám dovezeme hnědé a černé uhlí, uhelné brikety, koks, ale také palivové dříví nebo ekobrikety. Po telefonické domluvě i mimo pracovní dobu. Najdete nás v Českém Krumlově v areálu Ambitu a v Kájově u vlakového nádraží. CD Paliva. Teplo vašeho domova. Bylo, nebylo,
Žili byli král a královna. Představte si, že byla jednou jedna pohádková země. Vraťte se s námi do časů bájí a pověstí a vyslechněte povídánky bájného vypravěče. V kompletu, který jsme si pro vás připravili, najdete 26 pohádkových příběhů, jimž nechybí kouzlo ani moudrost klasických pohádek. Na 3 DVD najdete příběhy o skřítcích, princeznách, čarodějích a dalších bytostech z fantastických světů. Až jedno. Objednejte si tento unikátní box, obsahující knihu a 3 DVD, který pro vás načetli titáni českého filmu a dabingu, jako jsou Vladimír Brabec, Pavel Trávníček, Jan Kaniza, Pavel Soukup a Jan Přeučil. A pouze nyní, navíc k tomuto unikátnímu kompletu, určenému dětem do 100 let, získáte jako bonus CD Symbiózy z českofinského moderního houslisty Kristiána. Toto vše si objednejte na stránkách www.povídánky.com. Tento pořad vám přináší Vlašský dvůr a kafe Synagoga. O Alim Bombovi. To vám jednou jeden mladík surfoval jen tak po internetu. A jak si tak brouzdal sem a tam, najednou mu, jakoby sám, vplul do počítače podivný soubor. Bylo na něm psáno, že se jmenuje geniálně inteligentní neurosystém a víc nic. Tomu mládenci to bylo dost divné. Trochu se bál, jestli to není virus, ale zvědavost mu nedala a soubor otevřel. A heleme se. Soubor byl univerzální dešifrovací algoritmus, vytvořený a nastavený pro největší zločince na světě. Mladý pán se díky němu dostal do systému nejobávanějšího zloducha planety, který si sám dal krycí jméno Alí Bomba. A protože ten soubor byl vlastně klíč k největším bombovým tajemstvím, šlo s ním odemknout jeho tajné účty a všechny je vybrat. A ten mladý pán to udělal. Největší zločinec na světě byl najednou úplně bez peněz. Jenomže ten mladík u počítače, teď už vlastně hacker, dočista zapomněl geniálně inteligentního neurosystéma vypojit. A tak šlo tu jeho kořistnickou výpravu pořád dobře vystopovat. Alí Bomba, toť se ví, brzy přišel na to, že mu někdo sebral všechno bohatství. Náramně se rozlobil a začal pátrat, kdo a jak to udělal. Brzy zjistil, co a jak. I to, kde mladík žije. Potom svolal své bojové pomocníky, bylo jich zrovna 40, a všichni se schovali do kontejnerů určených k převozu drahocenného zboží. Ty označili jako vzácný ekologický materiál a nechali je tajně poslat do hackerovy země, ba přímo k němu domů. Jenomže Alí Bomba taky zapomněl geniálně inteligentního neurosystéma vypnout. A tak na tohle všechno přišla hackerova kamarádka. Jen co přišla k zapnutému počítači, už věděla, kolik uhodilo. Že její kamarád sebral poklad zločincům a že se na něj vypravili. Nestratila ale hlavu, sama sedla k počítači
A protože byl geniálně inteligentní neurosystém pořád zapnutý, zjistila z jeho pomocí, kde falešné kontejnery jsou, když je pak měli cestou převést přes jakousi státní hranici, nechala je tam zastavit a všechny přeznačkovat na zásobníky jaderného paliva pro elektrárnu v Temelíně. Jenže co čert nechtěl, ona taky zapomněla systém vypnout. A tak se nakonec staly dvě věci. První věc, hacker s kamarádkou měli všechno zločinecké bohatství pro sebe. Druhá věc byla ta, že jim do počítače přišla nadšená objednávka z temelínské elektrárny. Páni elektrikáři v dopise psali, že čerstvě dodané palivo je vynikající a že ho chtějí tisíckrát víc. Sice se trochu divili, že na začátku spalování to podivně hlučí, jako by tam něco křičelo, to se ale vždycky rychle přestane. Toho se hacker s kamarádkou polekali, geniálně inteligentního neurosystéma konečně vypnuli a žili i se vším získaným bohatstvím spokojeně až do smrti. A to je konec, šluz. Tělovýchovná jednota Hraněčá z Malomby. Pořádáme 7. ročník věnobraní. Malomský věnobraní je to rarita široko daleko. Z důvodu toho, že zimní podmínky jsou u nás velice špatné, nebo v posledních letech jsou špatné, tak jsme se vrhli na věnobraní, jednu z akcí, kterou děláme, a další akci, kterou děláme, je Fichtl Cup. Takže taky 7. ročník. No, doufáme, že ty podmínky sněhové budou daleko lepší v tom letošním roce, protože provozujeme lyžařský vlet už asi 25 let. A z důvodu toho, aby jsme vydělali nějaké peníze, tak jsme se vrhli tady na ty přidružené akce. Takže jsme přivezli míru z Moravy, si vám něco říká věnařství pan Nádl. Takže jsme přivezli korčák, bílý víno, červený víno a známkový víno. Pak tu děláme brambůrky pro lidi z našich brambor. Máme tu další takový pochutiny, aby se lidi dobře bavili. Takže už druhým rokem tady máme kapelu Valašský vojvoda z Kozlovic, takže jsme s nimi velice spokojeni a doufáme, že další ročníky, které budeme pořádat, doufám, že já půjdu tam až do toho 10. ročníku toho vynobraní. Reklamu jsme dělali značnou, takže v naší osadě a okolí. Doufáme, že přijde víc lidí zatím, že nemáme návštěvnost takovou. A v minulých letech jsme byli návštěvníci kolem 150 lidí a ty lidi byli spokojení. Bavili se dobře, zaspívali se, pochválili nám kurčák, letos máme jen zvlášť kvalitní, protože se to míchalo, já to moc nerozumím, jo, ale ty odborníci mi říkali, míchali to ze 3 tanků dohromady, takže jsme to byli rozdělili na třetiny a říkali, přivezli jsme to v pátek a říkali v sobotu 16.00, kdy zahajujeme, takže ten kurčák bude mít tu správnou kvalitu. Takže se můžeme podívat potom, jak se nám to v těch sudech vaří. Cestu, a já jdu na daleku cestu.
vedeme cimbálová muzika Valašský vojvoda z obce Pozvanice, což je severní Valašsko Beskyda, když Frenštátu v jejich místku. A tady v Malontách, na Malonském vinobrání, jsme po druhé, v loňském roce jsme tady měli premiéru, ale to jsme po druhé, a to mě se kapela líbila, to znamená, že jsme tady, máme tady hodně přátel. Je to úžasný kraj, který nám připomíná to geografii, trošku ty Beskydy naše, čili Novohradské hory. A je pro nás velice zajímavé, že tady vlastně vzniklo i vinobraní. A v tomto čase jako, jsme si udělali volno na 3 dny. Přijeli jsme tady s naším repertoárem, protože kapela hraje písně i tance, protože máme i taneční složku v souboru Valašský vojvoda, především severního Valašska, Valašsko-Valašského pomezí a Moravsko-Slovenského pomezí. Ale hrajeme taky Jižní Moravu, samozřejmě Jižní Čechy, Slovensko, cikánské věci tady taky dneska uslyšíme. Takže my jsme tady opravdu velice rádi, protože tady jsou moc dobří lidi. Je to vždycky výborná atmosféra a ta zábava, která, nebo to vinobraní, které začalo v 16 hodin do 4 hodin odpoledne, se protáhne určitě daleko do půlnoci. Předpokládáme, že lidi si nejenom dobře zaspívají, ale také, že si zatancují a budou tady nějaké soutěže. Takže proto jsme tady. Máme tady opravdu silnou vazbu a hodně se nám tady líbí. Takže neváhali jsme tady přijet těch 450 nebo pomalu 500 kilometrů od nás tady do Jižních Čech.